Tak už se nám to blíží. V sobotu 26. srpna od 16 hodin začíná Novodvorský minifest. Vystoupí Lenka Slabá se skupinou Triola, Jindra Kejak, Vojta Kďák, Tomáško, písničkáři SRO, skupina Hřích, která zahraje i v tanci, a zahraju i já, Zdeněk Křišťál, písničky Odnares, Neřeš i úplná novinky. Tak přijďte, Zámecká restaurace, Letní parket, Nové dvory v Kuté hory, 26. srpna od 16 hodin. Žebrý pod Čepcem je zaslíbená zem, tam podlahu mají z papíru a tou zem propad zem. V krajích pod Čepcem je zaslíbená